Já se jmenuji Míša Berkovičová, já už jsem byla představena a vystupuji tu jako aktivizační pracovnice a pečovatelka z Centra Seniorina. A budeme se bavit o trošku o Alzheimerově nemoci, kterou na úvod maličko představím a potom vlastně hlavně o aktivizacích a významu aktivizací. Nejsem tady jako lékařka, takže i vlastně proto tu Alzheimerovou nemoc představím spíš jako v krátkosti. A poprosím vás, abyste potom ty otázky směřovali spíše na tu aktivizaci a na péči. Takže, když se bavíme o demenci, tak se bavíme vlastně o syndromu demence. To znamená, že je to nějaký soubor příznaků. A nejčastější příčinou demence je právě Alzheimerova nemoc. Uvádí se, že je to tak zhruba v 60% případů. Ta Alzheimerova nemoc je vlastně degenerativní onemocnění mozku, které postihuje převážně osoby starší 65 let, tedy seniorského věku. Ale není úplně výjimkou, že se Alzheimerova nemoc objeví i u mladších lidí. Vlastně se tam mluví i o určité preklinické fázi a potom o takové jako fázi mírné kognitivní poruchy. A to se může objevit i mezi 30. a 40. rokem života. Na tohleto onemocnění bohužel nemáme ještě žádný lék. Nicméně je medikace, která je velmi důležitá a je vlastně velmi důležité i to onemocnění včas pozorovat a začít ho včas léčit, protože ta medikace bývá velmi účinná a dokáže aspoň ten průběh té nemoci zpomalit. Asi to všichni víte, ale stejně to řeknu. Alzheimerova nemoc se projevuje vlastně zhoršením paměti. To jsou takové jako úplně první příznaky, kdy člověk zapomíná, nedokáže si vybavovat třeba nějaká slova, cítí se dezorientovaně, úplně se neorientuje v tom prostředí, ve kterém to dříve velmi dobře znal. V těch dalších fázích pak třeba přestává vědět, co se k čemu používá, přestává poznávat jakoby i známé tváře, to už je teda opravdu v jakoby té, dejme tomu, druhé, třetí fázi stádia té nemoci. A vlastně, jak už jsem říkala, tak jakoby základem je tu nemoc začít včas léčit. Léčí se tedy farmakologicky a to je jedna část, která přispívá k tomu, aby člověk s tímto onemocněním ještě mohl relativně v tom svém životě fungovat. Ta nemoc je dlouhodobá, vlastně začíná i velmi plíživě a trvá i několik let, než vůbec propukne. Potom je to nemoc, která je poměrně náročná nejen pro toho člověka, který onemocněl, ale i pro jeho vlastně blízké a okolí, protože na nich vlastně je potom ta péče. A když se teda bavíme o téhle první části, která je zaměřena na léčbu farmakologickou, tak vlastně zůstává ještě ta druhá část a ta je zaměřena na sociálně psychickou podporu. Na nějakou jakoby péči, která směřuje k tomu, aby ten člověk ještě mohl žít, dejme tomu, plnohodnotný život, aby vlastně se ještě mohl nějakým způsobem angažovat, aby mohl uplatňovat, co ještě zvládne, aby mu zůstala nějaká soběstačnost, aby mohl dělat své koníčky, svoje zájmy, zkrátka, aby mohl prožít ještě radostný čas. Vlastně i tohle je takové naše jako motto v Centru Seniorina, zažít ještě radostný čas. A právě tady k tomu vlastně slouží aktivizace, které já to tady trošku proklikám, mám to hodně podrobné, takže se dostaneme na aktivizaci. A aktivizace vlastně slouží k tomu, aby se člověk nějakým způsobem aktivoval, abychom ho motivovali, aby mohl dělat určitou činnost, přivedli ho k pohybu. Vlastně tak jako vznešeně můžeme říct, že je to
mám to tady hezky napsané, že to přispívá k jednotě těla, ducha a duše. Ten, kdo provádí tu aktivizaci, je aktivizační pracovník, ale nejenom, protože i vy, třeba vy jako pečující, rodinný pečující o svého blízkého můžete aktivizovat. A ta aktivizace má nějaké zásady. Měla by probíhat nějakým způsobem, který je vhodný. Těch zásad je několik. Například aktivizace by vždycky měla probíhat na dobrovolné bázi. To znamená, že já tu aktivizaci připravím, nejdřív ji třeba vymyslím, potom připravím a potom realizuju, ideálně i s tím člověkem, pro kterého je vlastně připravována. Není důvod, aby se toho neúčastnil, naopak. A potom vlastně tu aktivizaci nabízím. Buď je přijatá, buď se ten člověk chce zúčastnit, anebo ne. Já samozřejmě se snažím o to, aby ho namotivovala, aby tam ten zájem byl, ale může se stát i to, že je to člověk, který třeba celý život byl spíš samotářský, spíše introvertní a většinu svého času prostě tráví rád sám a je tak spokojený. A to je v pořádku. Potom tam může být třeba apatie, která není úplně nezvyklá u lidí s Alzheimerovou nemocí, což znamená, že ten člověk nevykazuje úplně zájem, ale neznamená to, že by úplně nechtěl. A to je právě ta chvíle, kdy já můžu zjišťovat, jestli tam ten zájem je a můžu třeba klást určité otázky. Mohu se třeba zeptat, chcete se účastnit aktivizace, chcete mi s něčím pomoct? A tímhle vlastně dávám najevo, že tam je ta možnost, že to je otevřené, jestli chce nebo nechce. A zároveň tady třeba u této věty, nechcete mi s něčím pomoct, je hrozně důležité to slovo pomoct. Protože člověk, který onemocní Alzheimerovou nemocí, tak se vlastně stává přijímatelem té pomoci. V tu chvíli se mu vlastně mění role, na kterou byl doposavat zvyklý a stává se z něj vlastně klient nebo pacient nebo prostě nemocný člen rodiny. A často pak nastává taková situace, že ten člověk se cítí vlastně odsunut nebo zbytečný, že už nemůže spoustu věcí dělat sám a dát mu ten prostor a dát mu najevo, že ještě může spoustu věcí dělat a že je potřebný a že nám může s něčím pomoct, je strašně důležitý. Protože vlastně ta nemoc postupuje to tím mozkem do různých oblastí a ta část mozku, která má na starosti regulaci emocí, ta bývá postižená až opravdu jako v pozdější fázi. Takže ten člověk jakoby normálně ty emoce ještě jakoby schopný nějakým způsobem regulovat. A je velmi podstatné, jestli my mu připravíme nějaké příjemné, bezpečné prostředí, protože pokud se tak nestane a naopak budeme dělat věci, které jsou nedůstojné, které jsou nepříjemné, tak to může přispět k tomu, že se ten jeho zdravotní stav naopak zhorší. Takže i v tomto vlastně jsou ty aktivizace velmi důležité, protože tímhle způsobem vlastně mohou zlepšit zdravotní stav i takto nemocného člověka. Tak. To vytváření sociálních vazeb je velmi důležité. A my vlastně v Centru Seniorina děláme, máme celou řadu různých aktivizací, které děláme my jako aktivizační pracovnice nebo pracovnice a pečovatelky. A zároveň pak máme i externí aktivizátory, kteří tady teď v tom covidovém stavu nemohli docházet. Ale jinak to bývají velmi úspěšné aktivizace, což bývá třeba mezigenerační setkávání, kdy spolupracujeme s organizací Mezi námi a mateřskými školkami. A ty děti vlastně dochází k nám do centra a mají připravený program a dělají ho společně s našimi klienty a klientkami.
A další takovou externí aktivizací je kanisterapie, to znamená, že přichází pejsek s trenérkou nebo s trenérem a to je taky jako velmi oblíbená aktivizace, kdy tam dochází právě k tomu jakoby hlazení a je to jakoby, máme tam toho zvířecího kamaráda. Další takovou aktivizací, kterou máme, jsou návštěvy po tmě, což je také strašně, to je jako moc pěkná externí aktivizace. To jsou lidé s nějakými zrakovými potížemi. Myslím, že dříve to zařizoval, že to nějak dával dohromady Český rozhlas. Nejsem si úplně jistá, myslím, že teď už se oddělili. A docházeli k nám vlastně lidé, kteří tedy měli nějakou vadu zraku a přesto prostě k nám přicházeli a měli taktéž připravený program a povídali si nebo hráli nějaké hry s našimi klienty a to jsou všechno takové jakoby situace, ve kterých dochází k novým sociálním vazbám, ve kterých je prostor pro komunikaci, pro nějaké přátelské prostředí. Tady mám vypsané teda všechny aktivizace, které u nás probíhají. Je to kognitivní trénink, fyzioterapie, ergoterapie, arteterapie, dramaterapie, aromaterapie, kolektivní čtení, reminiscence, kavárna a nebo trénink mozku v ceně kávy. To je taková samostatná aktivizace, na kterou přichází vlastně i lidé zvenčí. Je to také jako velmi oblíbená aktivizace, kdy hrajeme na hudební nástroje, zpíváme, je to velmi živé a je vidět, že spousta těch lidí se opravdu rozzáří, když mají k dispozici něco takového. Tak, teď už se dostáváme na jednotlivé aktivizace, které vám tady představím. Jsou asi jenom tři, protože jinak by toho bylo strašně moc. A budu vám vlastně říkat i takové praktické věci, které můžete vyzkoušet sami doma, pokud máte třeba člena rodiny, který má Alzheimerovu nemoc nebo jiný typ demence. A tím kognitivním tréninkem vlastně procvičujeme poznávací funkce, což je paměť, řeč, myšlení, pozornost. Ale je nutné, aby ten kognitivní trénink vlastně nebyl zatěžující, nebyl stresující a aby vlastně nebyl přes schopnosti toho člověka. Proto je třeba ideální mít k dispozici zprávu neuropsychologa, který má přímo zmapované, co přesně ten člověk ještě zvládne a co nezvládne. A my vlastně díky tomu můžeme vybrat takové vhodné aktivity, abychom toho člověka zbytečně nezatěžovali. Protože kdybychom vybrali aktivity, které ho budou zatěžovat, které budou nad jeho síly, tak naopak dojde k nějaké frustraci a vlastně to vůbec nesplní ten účel, který by měl. Kognitivní trénink můžeme dělat i my všichni, aniž by u nás byla jakákoliv nemoc, protože tím, že procvičujeme svůj mozek, tak vlastně vytváříme určitou mentální rezervu, která se nám potom může hodit právě. Tak, pomůcky na kognitivní trénink. Může to být už úplně jednoduše tuška a papír, křížovky, rébusy, tak jak to známe sudoku. Potom jsou to speciální sady na kognitivní trénink, které připravuje Alzheimerovská společnost a které máme v centru. Jsou také kufříky vyloženě nebo opravdu sady a jsou buď na individuální trénink s jednotlivcem nebo na skupinový. Ty sady jsou trošku dražší, ale jsou velmi pěkně udělaný. Je tam spoustu různých jakoby skládaček a zajímavých aktivit, které já třeba v centru využívám velmi často. Dále do toho patří různé stavebnice, křížovky, to už jsem říkala, dokreslovánky a nebo také počítačové programy. Existuje takový CD-ROM, jmenuje se Happy Neuron a já vám potom vlastně ukážu ještě odkaz, kde se na to můžete podívat. Myslím si, že tohle CD dokonce máme v centru Seniorina.
k dispozici k prodeji, takže klidně se pak na nás můžete obrátit. Je to program, je to CDčko, který dáte do počítače a tam jsou připravené nějaké hry speciálně pro lidi s Alzheimerovou nemocí nebo s nějakými kognitivními poruchami mozku. A je to udělané tak, aby na to mohli procvičovat. Tak, já tady mám nějaké obrázky z našeho centra. Vlastně na tom prvním, třetím a čtvrtém obrázku vidíte právě práci s materiálem, s pomůckami z té kognitivní sady. A na tom druhém obrázku je, myslím, Younga věž se to jmenuje. A to naše jedna klientka. Zrovna hned, co jsme to objednali, tak si to strašně, strašně oblíbila a opravdu se zájmem seděla třeba hodinu a prostě přemýšlela, kterou kostičku vyndat, aby ta věž nespadla. To bylo hrozně hezké. Tak. Dále tady mám kolegyni, která připravila Pexeso z kalendáře, z obrázky Prahy, což je vlastně takový tip i pro vás. To je velmi jakoby jednoduché koupit dva kalendáře a vytvořit z nich vlastně takovéhle velké pexeso, které se dá dát na zem. Což je hrozně fajn, když ty věci, s kterými pracujeme, jsou velké, protože většinou pracujeme i s lidmi seniorského věku, který mají třeba zhoršený zrak, a proto je vždycky dobré mít ty pomůcky co nejpraktičtější, aby opravdu posloužily. Vidíte tady luštění křížovky, vidíte hledání v mapě. Mapu máme taky jakoby obrovskou, ta byla rozložená na stole a tady zrovna je jeden náš klient, který byl velký cestovatel a ukazoval, kde všude byl a vyprávěl nám příběhy. Tak, tady máme nějaké pomůcky. Máme tu cvičte si svůj mozek. Tohle já v centru používám velmi často a mám to moc ráda. Je to takový pracovní list, který je volně ke stažení na Pfizer.cz. Myslím, že veškerá ta literatura, která tu je, tak její autorkou je Jitka Suchá. Myslím, že dělala i to Cvičte si svůj mozek. A to jsou takové jako tipy, které si můžete půjčit nebo zakoupit. My s nimi občas v centru pracujeme a využíváme je na kognitivní trénink. Tak. Další, tady vidíte kognitivní trénink v praxi, který já používám hlavně při té naší akci Kavárna aneb trénink mozku v ceně kávy. Vidíte tam i CD-ROM, Happy Neuron, kognitivní sadu, kufříky a dole vlastně i máte, co všechno ta sada obsahuje. Tak, další aktivizací, kterou jsem vybrala, kterou děláme, je kondiční cvičení. Kondiční cvičení není to vyloženě fyzioterapie, není to jakoby rehabilitace po nějakém úrazu. Je to vyloženě kondiční cvičení, to znamená, že má spíš přispět k radosti z pohybu, vytvořit určitý třeba rituál, aby člověk cvičil pravidelně, aby z toho pohybu měl radost. Cvičit můžeme s jednotlivcem nebo s celou skupinou. Pokud cvičíme s jednotlivcem a jeho stav to umožňuje, tak můžeme cvičit ve stoji nebo na lůžku. My většinou cvičíme v kruhu na židlích, vlastně se všemi klienty, kteří se chtějí zapojit. A cvičíme úplně takové jako jednoduché cviky od hlavy až k patám. Využíváme k tomu různé pomůcky, jako třeba ježky, overboly, provazy, gumy a dají se sehnat také různé jakoby cvičební, jakoby nějaká literatura, kde máte speciálně rozepsané, co je vhodné cvičit třeba se seniory. Tak. Tady jsou tedy nějaké obrázky opět z našeho centra. Tady kolega vlastně provádí masáž právě tím ježkem zmiňovaným ruky. Máme tam pána klienta, který posiluje prsní svaly.
A na třetím obrázku vlastně je taková skupinová hra na postřech, kdy hážeme míčem. Tak. Další velmi důležitou aktivizací je ergoterapie. To je vlastně takové jako cílené zaměstnávání, které spěje k tomu, aby člověk zůstal co nejdéle soběstačný. Je to zaměřené na denní činnosti, které prostě děláme úplně běžně. A proto jsem to také vybrala, protože pokud máte doma člověka s Alzheimerovou nemocí, tak přesně tyto činnosti jsou vhodné k tomu, abyste s ním vlastně dělali, nebo abyste ho do těch činností vlastně zapojovali. Takže na obrázku vidíte například přesazování kytek, utírání nádobí a uklízení nádobí, přípravu koláče nebo skládání prádla. A to jsou všechno aktivity, které zrovna u nás v tom centru nám ten prostor a právě to, jak to naše centrum je koncipované, vlastně umožňuje nabízet i tyto aktivity. Prostě založené na každodenním životě, tím pádem vlastně ty klienti, kteří u nás jsou, tak opravdu mají ten pocit, že jsou třeba doma. Jo? Není to tam pro ně cizí, není to nemocniční prostředí, je to prostředí, ve kterém se mohou cítit dobře. Tady vidíme paní, která krájí rebarboru a vedle je vlastně recept, který je jak napsaný, tak nakreslený v podstatě, nebo s takovými piktogramy, což je další velmi důležitá věc. Je dobré, když všechno, co děláme, tak vysvětlujeme, ukazujeme a máme připravené třeba takovéto pomůcky, aby ten člověk se skutečně mohl zorientovat, aby věděl jasně, jak má postupovat. Vlastně i v tom centru máme všude vyvěšené směrovky, máme popsané dveře, že jsou to dveře, máme popsaný televizor, že je to televizor. A to jsou všechno takové jakoby taky dobrý způsob, jak toho člověka, který se už v tom prostředí ztrácí a příliš se neorientuje, zase přivést k tomu, aby vlastně věděl, kde je, aby si to mohl třeba aspoň přečíst, což je strašně praktické udělat i doma. Popsat, jak se co nazývá, kde co najdem, udělat nějaký seznam. Ještě dodám, což jsou takové jakoby obecné rady, které se týkají vlastně úpravy prostředí obecně pro seniory, ale vždycky je dobré eliminovat třeba riziko pádu nebo poranění. Takže určitě se zaměřit na to, pokud máme nemocného člověka doma, abychom odstranili třeba vysoké prahy, koberce, ostré předměty, nebo abychom upevnili madla tam, kde jsou potřeba. Tak, další aktivizací je reminiscence, což je cílené vzpomínání. A vlastně převážně se snažíme vzpomínat spíše na pozitivní věci, ale je to zase na tom člověku. Jo, pokud začne vzpomínat sám od sebe i na něco nepříjemného, tak to neznamená, že se v tom musíme jakoby nějak šťourat, ale můžeme ho nechat to prostě říct, aby se mu třeba ulevilo a přejít potom třeba k nějakému jinému tématu. V reminiscenci se zaměřujeme hlavně na nějaké jakoby etapy života, to znamená, že se třeba vracíme s klientem do vzpomínek, které se týkají školy nebo oblíbeného jídla nebo rodiny. Jsou to takové jako etapy, úseky, kterým se můžeme věnovat. V reminiscenci také klient může psát třeba deník vzpomínkový nebo hrozně hezké aktivity, které můžete právě s tím svým blízkým udělat, je vlastně vzít všechny staré fotky a vytvořit nějaké nové fotoalbum nebo vytvořit reminiscenční kufr.
Takový reminiscenční kufr máme i v centru. Protože nám se tam klienti obměňují, tak máme takový jakoby univerzální reminiscenční kufr, kde máme různé staré předměty a pomůcky, jako tady vidíte kartičky, na kterých jsou nějaké jakoby staré předměty nebo stará sídliště a podobně a mají vás právě zavést do té starší doby. A je to tedy kufr takzvaně jako pro všechny. Kdokoliv, kdo k němu přijde a otevře si ho, tak s ním můžeme nějakým způsobem pracovat. Pokud máte doma blízkého člověka, tak můžete udělat jeho osobní kufr a dát do něj vlastně věci, které jsou pro něj důležité, které jeho samého vlastně provázely tím životem. Nemusí to být kufr, může to být třeba i nějaká krabička. Tak. A potom tady mám už vlastně odkazy na online aktivizace, což se velmi hodilo v době, kdy bylo všechno uzavřené, kdy byly zakázané návštěvy a neměli jsme žádné externí aktivizace. Tak my jsme vlastně s kolegyní přímo na našem YouTube kanále Centra Seniorina vytvořili pár aktivizačních videí, na které se můžete podívat. Máte tady i logo, podle kterého se třeba zorientujete spíše. Potom bych moc chtěla doporučit i videa od organizace Elpida, která vlastně má volnočasové aktivity pro seniory a zároveň vytvořili také podobná videa jako my. A ještě bych chtěla zmínit Alzheimer Café, které se také přesunulo do toho virtuálního světa. A to je zase podpora hlavně těch pečujících, těch rodinných pečujících, protože je to prostě náročná činnost, je to vyčerpávající, je potřeba si o tom moc s někým promluvit a k tomu právě slouží Alzheimer Café, kde vlastně každé první úterý v měsíci je pozvaný nějaký odborník, který hovoří tedy na odborné téma, které se týká nějakým způsobem demence nebo péče o tu naši klientelu. A má vlastně přednášku, která trvá půl hodiny. A potom další část toho programu je věnována všem těm příchozím, kteří mají nějaké dotazy, kteří jsou právě ti pečující a sdílí tam vlastně svoje nějaké jakoby dojmy a trable a je to prostor pro to si tam o tom vlastně popovídat. Tak, videa najdete asi buď na této webové stránce nebo přes Facebook třeba Centra Seniorina. Tak, potom bych vás ještě odkázala, máme ještě čas? Nebo už jsme, jo? Potom bych vás ještě odkázala na Českou Alzheimerovskou společnost, pokud máte nějaké dotazy. Oni mají i velmi pěkně udělané webové stránky, mají tam spoustu odpovědí na otázky, které by rozhodně mohly zajímat všechny, kteří se teď seznamují s Alzheimerovou nemocí z nějakého důvodu. A potom jsou tu linky, které slouží přímo seniorům, kteří potřebují nějakou podporu, potřebují si popovídat. A to je Elpida linka seniorů a Život 90. Tak, já nevím, jak jsme na tom s časem. Já klidně se k něčemu můžu ještě vrátit a víc o tom popovídat, ale... Je to na vás. Když tak můžeme přejít k otázkám. Dobře. Nechám to na vás. A teď máme přehled nějak, jak dlouho jsem třeba mluvila? Půl hodiny. Dobře. Tak, já se mrknu, jestli tam mám něco, co jsem ještě chtěla zmínit. Možná jo, možná to využiju a jenom zmíním takovou jako docela důležitou věc. Vlastně to naše Centrum Seniorina vychází z nějakých hodnot nebo pracuje s nějakými principy. Ty principy vychází z Montessori pedagogiky,
s kterou vlastně přišla italská lékařka Marie Montessori, a původně ty principy byly vlastně zaměřené na děti, ale ta metodika její se dá velmi dobře využít i pro lidi seniorského věku nebo pro lidi s demencí. A je to vlastně nějaká jako filozofie, nějaký přístup, který asi jakoby funguje v podstatě i běžně. Ale například se pracuje s takzvaným připraveným prostředím, který máme i u nás v centru Seniorina. Trošku už jsem to zmínila, je to vlastně i trošku o tom, že máme všude ty směrovky a nálepky, a zároveň v pracovně máme vyskládané určité aktivity, ke kterým ti klienti mohou přijít a mohou sami ze své vůle, ze zájmu s tou aktivitou vlastně začít pracovat. Ten přístup, který my tam máme, je samozřejmě založený na nějaké důvěře, na vytvoření bezpečného prostředí, protože bez toho by to nešlo. A řídíme se tedy motem pomoz mi, abych to dokázal sám. Tak. Tak já vám moc krát děkuju za velmi milou a vlastně optimistickou jako přednášku, protože si myslím, že to je jako vlastně taková jako naděje při léčbě nebo spíš péči o lidi s Alzheimerovou nemocí. A já bych se vás zeptala, jestli třeba máte zkušenost s virtuální realitou. My jsme tady měli paní Feinerovou z Národního ústavu duševního zdraví. A vlastně jedním z využití té virtuální reality vlastně byla třeba i práce s lidmi, kteří trpí nějakou formou demence, většinou právě Alzheimerovou nemocí, kdy vlastně třeba se objevili v obchodě a třeba si museli zapamatovat, co třeba musí koupit a tak. Tak jestli máte třeba zkušenost i s touto formou vlastně nějaké... Já jsem viděla, že to máte právě na programu, mě to zaujalo. Já mám pocit, že jsme to kdysi poměrně nedávno konzultovali se dvěmi neuropsycholožkami, kde jsme se taky, jako jenom jsme to téma trošku naťukli, jestli ta virtuální realita je vhodná. A já mám pocit, že nám odpověděli, že si tím jako nejsou úplně jistý, že u těch lidí s tou demencí to může vyvolat i nějaké vlastně trošku jako nežádoucí stavy. Tak vlastně nevím úplně, co zaznělo v té přednášce, která tady byla. Nicméně myslím si, že třeba úplně v té první fázi použít to jako kognitivní trénink by vlastně šlo. Ale my v Centru Seniorina teda přímo s virtuální realitou úplně jakoby zkušenost nemáme. Akorát jediné, co jsme zkoušeli, tak byly takové krabičky, které zatím byly testovací. Myslím, že k nám přišel někdo z ČVUT s tím, že v tom byla zabudovaná virtuální Jarmila, která vlastně s těmi klienty si povídala, kladla jim nějaké otázky a oni odpovídali. Takže s tím jediným teda máme zkušenost. Dobře, moc krát děkuju. Tak, já se tady dostanu k nějakým otázkám. Tak, máme tady dotaz od Dana v soukromé zprávě. Dobrý podvečer, máme dědečka ve věku 75 let, občas se večer probudí a jde si dělat snídaně, nebo zase uklízí nádobí na úplně jiné místo. Myslíte si, že to může být jen zmatenost nebo počínající problém? Máme se někam obrátit? Tak. Já bych znova jako chtěla jenom zdůraznit, že teda nejsem lékařka, jsem tady přes aktivizace, ale tak, jak mi to asi záleží na tom, jak často to třeba tedy dělá, ale zdá se mi, že pokud takhle vyloženě vstává a není třeba přesvědčený o tom, kolik je hodin, myslí si třeba, že je úplně jiný čas a dává nádobí někam úplně jinam, tak to může být určitě znak jakoby počínající demence. A i když už je tam jenom podezření, tak je dobré na to vyšetření jít. Tam bych jenom jakoby zmínila, že občas ti lidé, třeba i oni sami jako vědí, že něco není v pořádku, ale nechtějí si to úplně přiznat a za žádnou cenou třeba nechtějí jít na vyšetření.
tak tam je jenom taková jakoby pomůcka, protože nikoho nemůžeme nutit nebo násilím někoho jako odvlést, tak je dobré třeba říct, že na to vyšetření jdeme my a chceme jakoby doprovod. Jo, trošku je to sice takový jako haní, ale může to přispět k tomu, aby ten člověk opravdu s námi šel, zúčastnil se toho nějak, pak se to vlastně nějak, můžeme se domluvit i vlastně s praktickou lékařkou nebo s tím odborníkem, u kterého to vyšetření probíhá, že teda to takhle je jako na oko a pak to může jakoby fungovat. Dobře, děkuji moc krát. Mm-hmm. Tak, Eva se ptá v soukromé zprávě, do jaké míry má pacient snížené vnímání reality? Uvědomují si pacienti, že potřebují péči terapeuta? To je vlastně jako podobné, o čem jste jako mluvila, že vlastně kolikrát si to jo. Třeba ani neuvědomí. No, u každého je to jinak. No, někdo si to uvědomuje a nastává nějaká jakoby frustrace, což je naprosto pochopitelné. Někdo je otevřený tomu vyhledat tu pomoc a rozumí tomu, že je nemocný a že jakoby i co mu třeba je a že je potřeba tedy léčba a někdo úplně ne. No. Dobře, děkuji. Tak, Zlata nám píše, dobrý den, mluvila jste o cíleném vzpomínání, jak přesně tato nemoc ovlivní dlouhodobé vzpomínky, babička často vypráví o svatební cestě, ale pokaždé úplně jinak. Myslíte si, že má smysl snažit se jí ptát a vysvětlovat, že takhle to přece nebylo, nebo se jen usmívat a nechat jí to převyprávět? Děkuji. No, tam vlastně ty vzpomínky na to období, co bylo jakoby dávno, ty tam zůstávají nějak jakoby zachovány, ty se ztrácí pak až úplně v té poslední fázi. Já myslím, že ono je jakoby hodně vyčerpávající třeba to poslouchat pořád dokola. Může být osvěžující, že to vlastně pořád vypráví jinak. A já si myslím, že člověk, který je přesvědčený o té své realitě, tak nemá úplně smysl mu to vyvracet. Jo. Můžeme třeba říct něco jako opravdu, já si myslím, že to bylo takhle, co myslíš. Jo. Ale vyloženě třeba někomu říkat, ne, takhle to přece nebylo, to asi nemá úplně smysl. No. Dobře, děkuju. Tak. Ale napíše, zajímalo by mě, jak na možnost aktivit seniori reagují, musíte je někdy přemlouvat? Přemlouvat je takové slovo, které se mi úplně nelíbí. Já myslím, že ani k přemlouvání úplně jako nedochází. Jo. Je to jak u koho, jak říkám. Jo. Někdo se třeba jako i nechá trošku jako přemlouvat, ale je potom vidět, že o tu aktivitu stojí. Tak v tom případě, pokud třeba i toho klienta víme, známe a víme, že to takhle má, tak hold třeba na tu hru v uvozovkách přistoupíme. Pokud ten klient jako skutečně nechce se těch aktivizací účastnit, tak ho prostě nenutíme. Jo, je to prostě dobrovolné. Pokud chce, tak se zúčastní, pokud nechce, tak se nezúčastní. Ale nestává se nám moc často, že by byl někdo, kdo všechny aktivizace úplně sabotuje. Vždycky se najde něco, co toho člověka zajímá. No. Dobře, děkuji. Teď tady máme otázku vyloženě na vás. Zajímalo by mě, jak se s touto profesí vyrovnáváte vy. Musí to být pro vás hodně náročné psychicky. Není vám pacientů někdy líto? Jo, já jsem poměrně nedávno měla takovou jakoby pracovní krizi, ale naštěstí my máme k dispozici supervize, kde můžeme vlastně tohle všechno ventilovat a řešit. A to je, myslím, jako skvělý způsob, jak se s tím vyrovnávat. No, jako musím říct, že se mi spíš daří v tom vidět tu naději a spíš v té práci vidím jakoby to dobré a to radostné. Což mi prostě umožňuje to dělat. No. To je takový jako tažná síla asi jako té práce. Rozumím. Děkuju. Tak, pak tady máme otázku od Terezy. Myslíte si, že má smysl učit pacienty s Alzheimerem nové věci, například s internetem, nebo jim spíše podsouvat činnosti, které již umí? No, záleží, jestli o to mají zájem. Jo, pokud tam vidíte, že ten zájem je, tak proč ne? Jako
pokud ten člověk je ve fázi, kde se to ještě učit jako může, jako že to zvládne, tak prosím. Pokud by to mělo být znova opakuju jako frustrující a ten člověk by byl z toho jakoby zmatený, tak to asi úplně smysl nemá. Vlastně opravdu v těch aktivizacích, když vždycky vycházíme z osobních zájmů těch lidí. To je jakoby primární. No. Dobře, děkuji moc krát. Možná jste to už, jakoby vím, že jste o tom mluvila, ale ještě jednou radši klidně si to připomeneme. Vlastně do centra seniorina lidé dochází a vlastně neexistuje jako ubytovací zařízení pro seniory trpící Alzheimerovou nemocí jako přímo pod centrem seniorina, ale je to jako vlastně jako taký stacionář, do kterého dochází, dá se říct? Není to dobře? Tak. Centrum seniorina je odlehčovací centrum. To znamená, že my tam máme klienty po dobu 14 dnů až 3 týdnů, až 3 měsíců, pardon. Občas to bývá i po nějakou delší dobu, pokud je to nutné. My jsme pobytová služba, ale jsme hodně malé centrum, máme kapacitu 11 lůžek a zároveň poskytujeme i ambulantní služby, které tedy teď byly omezeny, že jo, v důsledku covidu. A jinak existují pobytové služby pro lidi s Alzheimerovou nemocí. To jsem věděla, já jsem právě nevěděla, jestli přímo pod centrem seniorina vlastně jakoby je ta forma jakoby ubytovací jo, možná. Takže tak u nás jakoby je, taky ale hodně malá. No. Dobře, a když jste mluvila o těch návštěvách, má třeba, nebo jak lidé, kteří jsou u vás ubytovaní, vnímají to, že třeba je v této době nemohou navštěvovat příbuzny. Já si uvědomuji, že někteří to třeba ani nevnímají, ale ty, kteří to vnímají a dělají jim ty návštěvy dobře, tak jako jaký to má třeba dopad na ně? Jo. To děkuju, že se na to ptáte, protože to je docela dobré jakoby podotknout. No, někteří to vnímají víc, někteří méně, to zase prostě individuální. My tam, myslím, tak všichni se shodneme na tom, že nechcem těm klientům samozřejmě lhát, nechceme dělat, že se nic neděje, ale zároveň tím nějak jakoby neděsíme. Oni navíc taky vidí, že nosíme roušky, že tam probíhá nějaká větší hygienická opatření. No a co se týče návštěv, tak to má určitě velký vliv. Jo, jakoby zase jsou rodiny různé, některé ty klienty navštěvují víc, některé i v běžném stavu vlastně toho člověka příliš nenavštěvují. Záleží, jaké jsou tam vztahy mezi těmi členy rodiny, ale z obecného hlediska si myslím, že to význam má velký, že ty návštěvy jsou důležité. A my jsme se teda jakoby snažili aspoň zprostředkovat virtuální kontakt přes Skype. Jo, že jsme teda ty rodiny takhle jakoby a ty naše klienty propojovali virtuálně. Dobře, děkuji moc. A asi taková jako poslední otázka. Jak je vlastně třeba složité pro toho pacienta se do toho centra seniorina dostat? Já si uvědomuji, že ta kapacita je omezená. Vnímám to i třeba jako vlastně z okolí, když třeba známá byla nucena umístit svého tatínka vlastně do takového ubytovacího zařízení, protože prostě se u něj projevila Alzheimerova nemoc. A vím, že opravdu hrozně dlouho vlastně jako čekala, než ho tam vlastně mohli vůbec umístit. A to jsou ubytovací zařízení s mnohem větší kapacitou. Tak jsem se chtěla zeptat vlastně, jako jak se k vám mohou takový pacienti dostat? A jestli je to třeba finančně náročný, nebo jste hrazený jenom taková jako... Jasně. No, jakoby přesný... Nebo takhle, ten příjem těch klientů vlastně dělá sociální pracovnice, což já nejsem. Myslím si, že u nás ty čekací doby nejsou nějaké jakoby dlouhé, ale nemám úplně jako přesně jako přehled, ale myslím si, že ne. A jak je to finančně, u nás se to pohybuje kolem 20 až 25 tisíc měsíčně, s tím, že jakoby ta částka, jak je složená, jako jestli je tam nějaký ještě jiný příjem nebo nějaký příspěvek a nebo důchod, to už vlastně zajišťuje ta rodina. Ještě na něco jste se ptala? Ne, jenom vlastně na tohle. A vlastně jo, jako to... O tom, kdo k vám bude moci přijít, vlastně o tom rozhoduje ta sociální pracovnice. Tak, my potřebujeme vyplněnou žádost, která se dá stáhnout na našich webových stránkách a potřebujeme nějaké vyjádření lékaře.
Jo, to jsou dvě věci. Nebereme, protože to prostě není v našich možnostech, nejsme zdravotnické zařízení, ale sociální, tedy lidi, kteří jsou imobilní úplně. A vždycky vlastně před tím příjmem, než k nám klient nastoupí, tak probíhá sociální řízení, že se vlastně sociální pracovnice sejde s tou rodinou nebo s tím člověkem a zmapuje tu situaci, jaká je. No a jinak ještě jsem chtěla říct, že máme vlastně spíše jsme vždycky měli ženy, jakoby více žen, teď se nám to tak jakoby postupně změnilo, teď tam máme zase více mužů. Tak ale říkám, no, je to takové, že se to musí jakoby i poskládat tak, aby se všichni na ty pokoje vlastně vešli a máme zvlášť ženy a zvlášť muže samozřejmě. Dobře. Tak jo, já bych tímto tento vstup ukončila. Já vám moc krát, paní Berkovičová, děkuji za moc hezkou přednášku. A jsem ráda, že jste dorazila a mohla být tady s námi alespoň touto formou onlineovou. Já si myslím, že pro spoustu lidí to bylo přínosem. Takže ještě jednou moc vám děkuju. Děkuju. A my se za chvilku zase připojíme a už tady potom vedle mě bude pan Jan Cyřínek, který je předsedou České PESO Boyden asociace a bude mluvit právě o této PESO Boyden psychomotorické terapii. Tak jo, tak moc krát děkuju, že jste s námi, nevypínejte nás a za chvilku zase připojíme.